Milý Ježíšku, asi se divíš, že ti píši právě dnes, 26. prosince. Rád bych ti ale vysvětlil pár věcí, ke kterým došlo v uplynulém roce. Pln očekávání jsem ti asi před měsícem napsal dopis, ve kterém jsem tě prosil o horské kolo, elektrický vláček, kolečkové brusle a fotbalový dres. Rád bych zdůraznil, že jsem si ničil svůj mozek důkladným studiem po celý rok. Nejen, že jsem byl nejlepším ve třídě, dokonce jsem dosáhl nejlepšího hodnocení na celé škole. Nelžu ti, opravdu nikdo v mém okolí se nechoval lépe než já k mým rodičům, k bráchovi, ke kamarádům ani ke svým sousedům. Prostě neexistuje v uplynulém roce absolutně nic, čím bych se prohřešil vůči lidskosti, vzdělání či jen slušným mravům. Takže mi sakra vysvětli, jak je možné, že jsi mi pod stromkem nechal hloupé jojo, stupidní píšťalku a pár ponožek. Jak si to vůbec představuješ, ty tlustý skurvene, že jsem byl začul celý ten zasadný rok a ty mi nakonec přihodíš pod stromek takové pičiny? A abys mě teda pořádně nasal, dal si tomu malému buzákovi naproti z baráku tolik hraček, že ani nemohl šmatlat po pokoji. Laskavě tě tedy prosím, příště se už ani nepokoušej strkat ten svůj zasadný do našich dveří. Skopal bych tě ze schodu, ty a táhl bys domů pěšky. Tak já teď musím chodit pěšky já, když si mi neposlal to skurvené kolo. S***me, Ježíšku. Příštím roce teprve poznáš, jaké to je, když se ty s***. Ahoj, tvůj Pepíček.